Nazdar. Jsem byl na expedici v Himalaju. Dívej. Tak, tak na to šlápni. Ksovi tady ještě zavazí. Jsem zvědavý, kde ho sundaj. Pomál. Ten most ještě vydrží. Tak tady mě zastav. Aj to stačí. Ikec. Co je to za nápad? Cestou, necestou. S tý ženský zblázním. Ale za to teplý místečko to stálo. Ty její vize. A je vždycky tutovka. Dobrý den, pančelko. Buď zdrav, milý hochu. Počkej, počkej chvíli trochu. Vidíš město veliké, jehož sláva hvězd se bude dotýkat? To vidím mezi říčí. Veliký. Má před sebou hvězdnou éru. Věru, tady bude jednou ráj na zemi. Tak to nepůjde. To nebylo v programu. Dobrou radu tobě dám. Jestli nechceš zůstat sám, nepodceňuj zdejší lid. Keci. Tak ve hvězdách je psáno. Dobrá. Půjdu, zaškrtnu, ano. To byla hnusný sen.